pekáč. Pekáč, potřebuje tu živáňskou rozdělat. Jsme pekáč. Máme rád. Pekáč, jo? No. Pohraju, to znamená, že je to hotový. Tak tam jsou ještě Ještě tady máme pár brambor. 2 brambory z halupy od salsetky. Všechno je. Když je maso, tak musí být cibule. No, ne. Když jsou brambory. První je brambory. Brambora je... Pojď, nafuj to. Je to nebo ne? Jestli mi řekne, že to není, tak já se razím. Pojď. Pojď se mnou. Co řekl Honzo? Tak bys neřekl pičo. Dobrý. Honzo, ty kdybyste myslel jako, že pičo. Rozdělím na patra. No, a můžu. Jeden dolů. Tomášu, na piči. Co děláš? Ty vole. Pojďme. Tomíko, vole. Tady o ty babi? Počkej, neví za babama, babi dojdu za babama. S tím telefonem. Kelímky. To bylo! Hodně bordela, jsem tu nebyl, kurva, to má nafukané, vole. Zafoukané, že nechcem já maličké ženy. Laďo, nebude mě žádná strat. Já když sem dojdu, tak sem dojdu za chlapama, kurva, já sem nechodím za babu, já dojdu za tebou. Já teba mám rád, sousedy a tak a s kamarádama se vypít.